kakkosista si koule! Zdarky, chcánky, počuránky, zdraví vás Petrol A Games, a.k.a. Peťan Games, a.k.a. Ožungr z Jižní Moravy na youtube.com. Dneska se vracíme do naší oblíbené hry s názvem Crash Bandicoot 4, i když jsem se rozhodl, že kompletní průchod na tuhle hru nebudu natáčet, protože tahle hra je absolutní osina v prdeli, co se týče nějaké obtížnosti. Nebudu v tom pokračovat, tohle je nejspíš poslední video na tomhle kanále z téhle hry, ale aspoň trošičku srandičky si tady užijeme. Vínečko Cigánek, sponzor pořadu, já už mám docela nakokrháno, takže si nejsem zcela jist, jestli vůbec dokončím tento level. Krabičáky si vezmeme, rozhodně tyhle hodiny brát nebudeme, neboť by to bylo na čas a to já dělat nechci. Já ani nevím, proč se snažím sbírat všechny krabice, protože je to úplně k hovnu. Já si myslím, že v žádném levelu tady všechny krabice nepozbírat. Co furt otravuješ? Kokote osmi ruky. Tady toto můžeme zneškodit pouze skokem na hlavu nebo na jeho klobouk, protože kolem sebe metá svýma šavlama. Ale pozor, máme tady VHSku, flashback tape. Flashback tape si možná dáme v tomhle videu a to si užijem, protože tam se pouze skáče, tam je potřeba na milimetr přesně poskakovat přes krabice. Tam není žádná plošina, tam jsou pouze krabice, které se vám rozbíjejí pod nohama. A to já úplně nevím, jestli zvládnu. Tak to je dobrá poskokovina. To jsou nějaký poskok, zleva doprava, abych tady poskakoval. No, to nestíhám, jako sorry. Opilý človíček nebude stíhat všechno. Ne! Nevím, na kterou cestu se mám vydat, pičo. Asi si střihnu kámen, nůžky, papír teď. Ale tady to vypadá bezpečněji. Pojďme. Máme aku maskáče. Jo, takže na nás nemůže nějaká bestie. Ovšem, když spadneme do vody, tak je nám maska úplně k hovnu. Na ty krabice já kálím, už jsem dávno vzdal to, aby jsem tady pozbíral plný počet. Na to já prostě nemám. To nechám lepším odborníkům. Lepším přeborníkům, honem do piče, no samozřejmě jsem si tu masku skurvil. Nevadí. Bonus. Ten bude třeba na 4 hodiny. Tady, co se týče bonusů, to je úplný poser. No, dívej na to. To nemám šanci udělat. Ani náhodou. Easy. Tak, počkáme, až blafne. Ona tam zůstala, ta krabica. Jo, to TNTčko to jako neroztrhalo. Yeah! Jo, Petře, ty jsi přeborník. Ty jsi odborník, na slovo vzatý. Hop, tak, teďka zničíme nitra. To nám ušetřilo prácičku. Smešneme tyhle krabice. Vrátíme se pro tuhle krabici. A máme krásný plný počet. Teďka ještě nespadnou tady, málem jsem tam spadl. Neboť se ožrala youtuberská troska, ale i tak. Trochu toho skillu ještě v krvi mám. Dělám legrácku pro lidi na internetu, ale jsem se zase zřítil do vody, do piče. Nevím, kámo, já jsem prostě čekal, že tam bude normální schodek, ale toto byl zákeřný, skurvený kamerový úhel, toto je úplná pičovina. Celou tuhle hru bych smazal a udělal si ji znovu podle sebe. No a tady už by měl být cíl, podle mých výpočtů. Ne, tady je teprve ještě checkpoint. Co chceš? Jsem měl velké štěstí, že mě nesejmul. Dobrý. Jinak můžete vidět, že v téhle hře se dají měnit i skiny. Já teďka aktuálně na sobě mám skin Classic Crash, takže jsem takový více polygonový, ale úplně to jako furt nevypadá stejně jak na PS1. Ale hodně se to tomu blíží. A ten už je konečná. A kolik krabic tady mám na rozbití, to je pěkné. To je hodně fresh. OK,
Dáme si ještě jeden level, nebo možná dva. Pokud to půjde jak po máslíčku, po ramakrem bonjour, tak si můžeme dát ještě dva. Máme tady tu VHSku, kterou jsem nazbíral. VHSku dostanete, pokud v levelu neumřete, nebo jakoby neumřete do té chvíle, dokud se v tom levelu neukáže ta VHSka. Já jsem ji tam sebral a tohle jsou vlastně levely, kde Neocortex, váš úhlavní nepřítel, testuje klony Crashe Bandicoota, jestli projdou testem. To tam jako mám doskočit, jo? To tam nedoskočím. To bude ještě trošku více sofistikovaný způsob. A já možná vím jak. Nevím ani kokot, aby se přiznal. Jebat na to! Bohužel nám jedna krabice bude chybět. Miluju tyto hopsačky. Jasný, kámo, ale tak to mám vypočítat! Kurva! Ty vole! To je úplně na hlavu, na palicu udělané. Na vrchu nic? Ježišmarja. Strašně moc toho je, strašně moc. A to prostě nevíš, co tě čeká. To nevíš. To ani Jolanda by ti nepředpově dělá takhle. Kamo, jde to. Tak to jo, to půjde. Celý level udělám. Celý level se všema fakovskýma krabicama, vole. Vysoko aj na pilota. To mě vypruží, kámo, do nitra. Checkpoint! To si děláš prdel. Jak tady? Tam máme Cortexa na obrazovce. A bum! Drž hubu, znervozňuješ mě, ty kokot! Jo, ten VHS glitch mě strašně pomáhá, ty pičo. Strašně to pomáhá v tom, že vidím, kam potom dopadám, ty kreténe, vole. Zasraná hra! Teď, jak tam mám skočit? Jak mám skočit, aby jsem... To je velmi křehké. A tohle co? To... Já nevím, podle mě by jsem se měl rozejít normálně rovně, neskákat a jenom se zatočit. To je podle mě cesta. Dohrál jsem tuhle VHSku, dva boxy mě chybí, polipte mi šos! No nic, dáme si poslední levílek, kde vám ukážu, jaký jsem levý debílek. Ne, ty masky nechci používat. To je potom ještě třikrát větší maturita. A tato je zrovna nejskurvenější. Ta poletucha. Tohle je prosím maska nekonečného spinování, kterou musíte využít pro poletuchu. První checkpointík. Tady absolutně netuším, kam mám letět. Zdá se, že jsem. Jsou tady krabice. Tak to znamená, jdi tudy, šuline. Teď kam? Jo, pozor. Hayden, vole, krystal jsem našel. Teda gem, sorry. Hop. Dobrý. Ujdi s tím jabkem! Další kazeta, ne, tu už dneska neuvidíme, dámy a panové, tu už kazetu si dneska nezahrajeme, možná někdy příště, když dáte hodně lajků, tak by jsem třeba ještě nějaký pad natočil tady z této skurvené hry, ale jinak vám na to kálím. A to pořádně. No tak tohle netrefím.
Trefil som. Dosť dobrý. Ne! No! Dobrá kamera, kámo. Mega vidím, kam padám třeba, no. Fakt s tú kamerou sa mohli trošku líp pohrát. Jo, tak tady sú ešte masožravky. Takže to ja mám vypočítať. Abych to postíhal všechno pěkně na sekundu. Dobrý, ej, prosím, už bych nějaký ten checkpoint by byl po ruce. Nějaký ten checkpointík, protože docela je tady horko. Šulini. Kde je checkpoint? Tady není. Tady není. Já tuto hru pičo hrát nebudu, prostě! Dobrá hra pro lidičky. Pro lidi dobré vůle. Kamerový úhel opět zabodoval, udělal své. Tady byl checkpoint, jo? Ne, nebyl ten checkpoint, že jsem teďka dali oni z milosti. Toto je dobré, že ta hra se aspoň slituje a přizná, že je sračka. A prostě, vole, ti to tam dá checkpoint, jo, který tam dřív nebyl. To cením, že tam udělají, že... No, možná jsme trochu čuráci, zasraný komar tady poletuje. Možná jsme trochu čuráci, tak se tam objeví po třech smrtích checkpoint. Co je zase tady toto za paskvil, kámo? To je... Jako... Nevím nic, jo? Nevím nic, jak tady mám splnit. Totální hlavolám pro mě. Tak tam třeba už nedoskočím, že jo? No tady už je konec, aha. Hej, tahle hra mě, tam mě, tenhle chlápek mi pije krev. Tenhle vačnatec mi pije krev! Kde tam vůbec vyskoč... Taková pičovina ta hra! Skurvišinská sračka! Tam nevyskočím. Tam... Jako... Ani ovno. Tam nedoskočím. Já to seru. Jo, já jdu do cíle. Já si teďka ještě nechcípnu, což počítám, že chcípnu, protože tahle hra je prostě... SRAČKA! Jděte do hajzlu, vole, kreténi. Jo, ještě tady. Ej. Ta hra tě prostě nenechá vydechnout. Nenechá! Ty prostě nemůžeš doskočit na nějaký skurvený ostrov, aniž by tam nepoletovali kouzla, aniž by se tam neobjevil nějaký skurvený lev, vole, z kamene, nebo z čeho, který tě bude chtět sežrat. To si je neviděl, jako... Jak člověk na pozemské planetě dokáže vytvořit takové hovno. Nestíhám zase, protože to prostě je netěsno! Že do piče s týma krabicama nebudu je sbírat nikdy v životě. Nikdy v životě tuhle hru nebudu dohrávat na 106% nebo kolik toho je. Fuck off! Flashback tape, jo, jdu si zahrát flashback tape ještě. Chci to všechno mít, pojď. Cením OG hudbu z Crash jedničky. Absolutně bez problémů dohraju tyhle levely, jo. Všude jsou tady nitra, což znamená, že ono to potom blafne všechno najednou. Takže není potřeba ty krabice ničit. Tenhle level zvládnu levou zadnici, jo. Jenom musíte chvilku počkat, třeba tak 2-3 hodiny. Easy as fuck. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Easy. Jsi takhle. Jo, fakt to bylo tak lehké? Nevěřím.
Tohle bylo mnohem lehčí než to předešlé. Ani jsem se u toho nenasral. Selfiečko v 96. OK. A to si myslím, že by bylo pro tohle video všechno, dámy a pánové, já už jsem vyčerpán, na pokraji silu se plazím po zemi a prosím o pomoc, jo? Takže dejte like, s tím mě pomůžete. Vínečko Cigánek dole v popisku, ptn.gms sleva, anebo taky na Real Geeku, je taky sleva na nějaký ten merch, ale už tam toho moc není, jo? Nějaké čepičky a poslední velikosti triček a mikin. Mějte se hezky a uvidíme se zase u nějakého malebného videa, možná to zase bude crash, pokud tady bude dobrá sledovanost a aspoň třeba 10 000 lajků. To by bylo velice příhodné. Já se loučím a čus hnus. Ahoj.